Aaronovo zapojení. V této přednášce se budu věnovat Aaronovu zapojení. Pro připomenutí. Aaronovo zapojení se používá pro měření činného výkonu v třífázové síti, která má tři pracovní vodiče. Pro měření činného výkonu se použijou dva wattmetry. Předpokládáme, že třífázová síť bude napájená třífázové souměrné napěťové soustavy. Bude mít fázi L1, fázi L2, fázi L3. Předpokládáme, že fázová napětí budou stejná. Takže UF1 se rovná UF2 a to se rovná UF3. Označíme si to, že to je fázové napětí UF. Dále samozřejmě musí také platit, že sdružená napětí, takže napětí mezi první a druhou fází U1-2 se musí rovnat napětí U2-3 a to se musí rovnat napětí U3-1. Označím to jako U bez indexu, to je sdružená hodnota napětí a to víme, že se rovná odmocnina Z3 krát napětí fázové. Wattmetry zapojíme do první a druhé fáze. Takže když tady nakreslím tu třívodičovou soustavu, tak v první fázi tady budu mít zapojený proudovou cívku wattmetru. Zde je vstup a zde je místo proudu. I1. Analogicky zapojím druhou fázi. Takže zase do série se zátěží, zapojím proudovou cívku druhé fáze, zde je vstup proudové cívky, zde máme proud I2. Já už to nakreslím jako fázor, protože budu to kreslit do fázových diagramů. A v třetí fázi není zapojen žádný wattmetr. Ale teče nám tam proud I3. Zase budeme předpokládat, že absolutní velikosti těch proudů se rovnají, takže proud I1 se rovná proudu I2, to se rovná proudu I3 a budeme předpokládat, že se to rovná proudu I, označím si to I. My si to celý zjednodušíme, ten výpočet, samozřejmě funguje to i pro obecnou zátěž, ale pak by ty výpočty byly trochu komplikovanější. A pokud máme souměrnou napěťovou soustavu, souměrnou zátěž, tak je to souměrná vyvážená soustava a samozřejmě v každé té fázi bude stejný fázový posun. Takže Φ1, předpokládám, že Φ1 se rovná Φ2 a to se rovná Φ3. Označím to jako fázový posun Φ. Tak znovu opakuji, my jsme si to zjednodušili, že budeme předpokládat, že máme souměrnou napěťovou soustavu, souměrnou zátěž a ta soustava bude souměrná a vyvážená. Ve všech třech fázích poteče stejný proud, bude mít stejný fázový posun. Aby jsme to celý naměřili, tak tam musíme nakreslit ještě napěťové cívky. Já v tomto případě nakreslím to třeba obráceně než předchozí přednášce. Je to v podstatě jedno, závisí jenom potom, kdyby jsme počítali opravdu na spotřebu těch přístrojů, tak potom záleží, kam ta napěťová cívka je připojená. Takže já tady třeba, ať je to trochu jiný, tu napěťovou cívku zapojím na výstup z proudové cívky. Takže zde budeme mít první napěťovou cívku. Vstup té napěťové cívky je zapojen z výstupu proudové cívky a konec je připojen na třetí fázi. Zde máme napětí na té napěťové cívce a zde bude napětí U1-3. Že to bude kreslit v fázi diagramu, označím to jako fázor. Ta jednička značí to z první fáze, trojka, že ten konec je na té trojice. Tak vždycky, kde je tam to první číslice, to značí tam, kde je ta šipka. Myslím, že je pravý směr.
Nakreslím i tu druhou napětivou cívku, takže schodně zase u druhého wattmetru napětivou cívku připojím na výstup z proudové cívky. Konec je připojený na fázi L3, zde je vstup napětivé cívky. A zde máme napětí U, 2, 3. Ještě, kdybychom to použili nějakým v praxi to zapojení, tak v okamžiku, pokud tedy ty dva wattmetry nebudou digitální nebo nebudou umět měřit i proud, tak bychom se museli ještě připojit ampermetry a voltmetry, aby jsme byli aspoň schopni nastavit rozsahy těch přístrojů, ale pro jednoduchost předpokládáme, že ty dva wattmetry, tedy ten wattmetr V1, je třeba digitální a umí si sám nastavit rozsah. To samý ten wattmetr V2. V2. Tak, co nám ty wattmetry ukáží? Takže ten wattmetr první ukáže nějakou hodnotu P1 a ten druhý wattmetr ukáže nějakou hodnotu P2. My víme, to už z předchozí přednášky, že ten výkon v té první fázi, co nám ukáže ten, nebo respektive ten wattmetr, co nám ukáže ty první fázi, že se to nerovná výkonu v té první fázi. To samý ten druhý wattmetr, co nám ukáže ten druhý wattmetr, to P2 čárku, tu hodnotu, že to není hodnota výkonu v té druhé fázi. To my víme, ale víme, že jsou dle Bondova teorému, že když sečteme ty údaje z prvního wattmetru plus údaj z toho druhého wattmetru, tak nám to dá celkový výkon. Co přesně naměří ten první wattmetr, co přesně naměří ten druhý wattmetr, jak to vychází, si ukážeme následně. Ukážeme si to na tom příkladu, který je zjednodušený, jak jsem říkal, znovu to připomínám, je to zjednodušený, že předpokládáme, že máme souměrnou a vyváženou soustavu. Platí to samozřejmě i pro obecnou soustavu, ale pak by ten výpočet byl složitější. Na to, aby jsme to nějakým způsobem odvodili, musíme si nakreslit fázový diagram. Takže nejdřív si nakreslím trojúhelník napětí. Tak řekněme, že nahoře budu mít fázi L1. Zde je fáze L2. A zde je fáze L3. Pokud my známe fázový posun, tak jsme schopni nakreslit i ty fázové proudy. Takže já si nějaký fázový posun vymyslím si nějaký fázový posun, který bude trochu větší. Řekněme, že máme nějakou induktivní zátěž, třeba nějaký motor připojený. Takže ten první fázi, pokud bychom tady uvažovali fázový napětí UF1, a když máme fázový posun φ, fázový posun budu označovat červeně, tak řekněme, že to bude mít fázový posun φ, je zde, vždycky se to počítá od proudu k napětí, ten úhel proti směru hodinových ručiček, tak řekněme, že tady budeme mít fázový proudu I1. Tak, v druhé fázi, zase opět, tady si vyznačím fázový napětí, že ten fázový posun se vždycky měří od, nebo je definován od fázového napětí. To bude fázové napětí UF2. Je to fázor. Zase nějakou velikost proudu. Takže ten proud od proudu k napětí. Stejný úhel φ. Takže fázor proudu máme někde zde. A to je proud I2. No a kdybychom chtěli nakreslit i proud I3, můžeme, ale my tam nemáme zaplněný wattmetr, tak v podstatě to tam zapovat nebudu, ale pro úplnost to uděláme aspoň tečkovaně. Tady je napětí UF3. Tady máme ten úhel φ.
tady máme ten proud I3. Ale jak jsem říkal, protože tady nemáme zapojený žádný měřící přístroj, tak ty hodnoty z té třetí fáze nebude potřebovat. Tak, a teďka nás zajímá, co bude ukazovat ten první wattmetr. V1. Wattmetr V1 obecně vždycky měří součin napětí krát proud krát účinný. Pokud máme nějaký analogový přístroj, tak ten moment, který působí na tu ručičku, je úměrný proudu, napětí a fázovým posunu mezi proudem a napětím. Takže v našem případě ten první wattmetr, já si tady připíšu ten druhý wattmetr, když mám černou fixu u sebe. Tak. Takže ten první wattmetr nám ukazuje nějakou hodnotu P1 s čárkou. Tady to P1 nám ukazuje. A co nám bude v tom konkrétním případě ty souměrný vyvážený soustavy ukazovat? Bude to součin napětí krát proud krát kosinus fázového posunu. Tak jaký tam máme napětí? No, všechny ty napětí, jak mám tady označený, jsou proti té třetí fázi, takže zde máme v podstatě uzel. Takže napětí U1,3 je toto napětí. Je to napětí U1,3. Na té napěťové cívce toho prvního wattmetru je napětí U1,3. Takže tady je napětí U1,3, absolutní velikost. Teče nám tam proud I1 krát kosinus. A jaký tam bude úhel? No, je to úhel, který je mezi tímto napětím a tímto proudem. My si tady to napětí můžeme přenést, třeba jsem do toho počátku rovnoběžně, to si můžeme dovolit. Takže já když to sem toto přenesu, rovnoběžně, tak dostanu, že tady mám napětí U1,3. No, když znám trojúhelníky, víme, že tady to je 60 stupňů, tady to je 1 třetina z toho, tak je to 30 stupňů, takže tento proti té svislici, ten fázor toho napětí U1,3 má 30 stupňů. To si můžeme dopočítat v rámci těch úhlů. Takže celkový úhel mezi tím fázorem proudu I1 a tím napětím máme zde. A je to teda φ minus 30. Takže zde co bude mít? Zde bude mít φ minus 30 stupňů. Takže my samozřejmě, že ty všechny napětí máme stejný, tak já to přepíšu pro tu barvičky. Takže je to U krát I krát kosinus φ minus 30. Tak. Co ukazuje ten druhý wattmetr? Ten druhý wattmetr, P2, máme tady ten wattmetr, zase bude ukazovat nějaký součin napětí krát proud krát kosinus nějakého úhlu. Jaký tam máme napětí? Máme tam napětí U2,3. Takže tam máme toto napětí. Máme tam napětí U2,3. Já to tady potrhnu. Tady máme napětí U1,3. A zase já to napětí můžu si přenést, posunout směrem sem. Takže to napětí má tento směr. Zde máme napětí U1,3. A jak je to z úhly? Takže tady máme napětí U, teda pardon, omlouvám se, napětí U2,3. Takže tady máme napětí U2,3 krát proud I2. A jaký je tam fázový posun? Tady zase si můžeme dopočítat, že tady je 30 stupňů mezi tím napětím združeným U2,3 a fázovým napětím U2. Takže celkový fázový posun mezi proudem I2 a napětím U2,3 je kolik? Je úhel
Fi plus 30 stupňů. Takže tady máme Fi plus 30 stupňů. No a můžeme začít počítat. To se rovná U krát I krát kosinus Fi plus 30 stupňů Celsia. Ano, my víme, že celkový výkon P se spočítá jako P1 s čárkou plus P2 s čárkou údaje prvního a druhého wattmetru. Musíme sečíst ohledem na znamenko a dostaneme, že to je součin U krát I krát hranatá závorka kosinus Fi minus 30 plus kosinus Fi plus 30. Konec závorky. A konec hranatý závorky. Takže tady stačí jenom matematiku, aby jsme viděli, kolik je kosinus alfa minus, nebo alfa plus minus beta. Takže z matematiky známe, nebo v tabulkách to najdeme, že kosinus alfa plus minus beta se rovná kosinus alfa krát kosinus beta. Pozor, a tady je změna znamínka, jo, všimněte si, tady je minus sinus alfa krát sinus beta, a nebo v případě, když je tam minus, tak je tam plus. Pozor na to, takže ty znamínka se zde obrátí. Takže pokud to sem do toho dosadíme, tak dostaneme, že výkon P se spočítá jako součin U krát I krát kosinus Fi krát kosinus 30 kosinus Fi krát kosinus 30. A když tady máme mínus, tak tady bude plus, takže plus sinus Fi sinus 30, samozřejmě stupňů, plus kosinus Fi kosinus 30. Ale protože tady máme plus, takže plus se nám změní na mínus, tak tady bude mínus sinus Fi sinus 30, samozřejmě v stupních. Tak, no a my víme, že kosinus 30 je odmocněna ze 3 lomeno 2, takže kosinus 30 je odmocněna ze 3 lomeno 2, a zde máme znamínko plus sinus Fi sinus 30 a zde máme znamínko minus sinus Fi sinus 30, tak tady ten člen se nám vykrátí a dostaneme výsledek, že výkon P se rovná odmocněna ze 3,5 plus odmocněna ze 3,5 je odmocněna ze 3 krát U krát I krát kosinus Fi. Přesně to odpovídá vzorci pro výpočet výkonu v třífázové soustavě. Tady jenom upozorňuji jednu věc, že my jsme si ten výpočet zjednodušili, je to zjednodušeno. Zjednodušeno. Pro případ souměrný a vyvážený soustavy. Jinak by ten výpočet byl složitější, ale platí to pro obecnou soustavu. A ještě si ukážeme jednu věc. Co by se stalo, kdybychom od sebe ty výchylky odečetli? Kdybychom odečetli P1 čárkou minus P2 čárkou. Kdybychom ten údaj toho prvního wattmetru od toho údaje prvního wattmetru odečetli údaj od toho druhého wattmetru. Co dostaneme? Tak zase dostaneme U krát I krát, když to tady rozepíšeme, dostaneme první wattmetr nám ukazuje kosinus Fi minus 30 stupňů. A druhý wattmetr ukazuje kosinus Fi plus 30. Ale když ty výchylky odečteme, tak minus máme zde. Takže krát kosinus Fi plus 30 stupňů. A když tam dosadíme zase tu z té geometrické poučky, tak dostaneme, že se to rovná U krát I krát hranatá závorka kosinus Fi
kosinus 30, tady musíme mít znamínko, plus sinus fi sinus 30 stupňů minus kosinus fi kosinus 30 stupňů. A tady musíme mít znamínko minus, ale protože máme minus, minus je plus, tak to vznikne tady plus a bude tady sinus fi sinus 30 stupňů. Konec hranaté závorky. A čemu se to rovná dál? No tady se to můžeme upravit. My víme, že sinus 30 stupňů je jedna polovina. Sinus 30 stupňů je jedna polovina. A člen s kosínem, tady máme plus, tady máme minus, nám vypadne. Takže výsledek je ten, že ten rozdíl těch výchylek se rovná součinu u krát i krát sinus fi. To nám nápadně připomíná tak pro výpočet jalového výkonu, který se spočítá konvosně na Z3 krát U krát I krát sinus fi. Takže co nám stačí? Nám stačí ten rozdíl těch výchylek prvního a druhého wattmetru vynásobit konvosněnou Z3 a dostaneme jalový výkon. Q se rovná konvosněna Z3 krát P1 s čárkou minus P2 s čárkou. Takže Arrow zapojení nám slouží nejenom pro měření činného výkonu, ale jsme pomocí toho zapojení jsme schopni z těch údajů těch wattmetrů určit i jalový výkon. Tady, když odečteme ty výchylky, samozřejmě s ohledem na nějaká znamenka. Když si to probereme, tedy vidíte, jak se to počítá mezi sebou, tak ten výsledek samozřejmě bude záviset na velikosti toho úhlu fi, protože v některých případech, když ta závorka vyjde více jak 90, tak ta výchylka bude záporná. Takže si uvedeme nějaký takový příklady. Takže první příklad bych uvedl ten, kdyby úhel fi se rovnal 0. Takže to bylo obvod 0 stupňů. Kdyby byla čistě činná zátěž, kdyby to obvodu byl účinný kosinus fi se rovná 1. Jak by vyšly ty výsledky? Kdyby tady to bylo 0, tak kosinus minus 30 se rovná, je to funkce suda, to znamená, že, ta hodnota by byla kladná a rovnala by se odmocněno ze 3 lomeno 2. Takže můžeme říct, že v tomto případě by ten výsledek P1 čárkou by se rovnal odmocněna ze 3 lomeno 2 krát U krát I. A ten druhý wattmetr, zase kdyby to fi se rovnalo 0, tak ten výsledek je stejný, že kosinus 30 je zase odmocněna ze 3 lomeno 2. Tak v obou případech by ty výchylky byly kladný. Odmocněna ze 3 lomeno 2 krát U lomeno I. Takže můžeme říct, že když ty oba dva údaje jsou stejně velký a kladný, tak ten účinník toho obvodu je 1, fázový posun je 0 stupňů. Co kdyby třeba ten fázový posun byl 30 stupňů? Tak když by ten fázový posun v obvodu byl 30 stupňů, tak k čemu dojde? Tak to bude 30 minus 30 je 0, kosinus 0 je 1, takže určitě ten výkon P1 bude větší jak 0, bude kladná hodnota. A v druhém případě, když to bude 30 plus 30 je 60, zase kosinus 60 je kladná hodnota, takže to je jedna polovina, že jo? Takže P2 by zase opět byl větší jak 0. Co se stane, kdyby ten úhel byl třeba 60 stupňů, kdyby fázový posun byl 60 stupňů, takže účinník v obvodu by byl kosinus 60 je 1 polovina, znamená, že 0,5. Takže při účinníku 0,5, jak to bude vypadat? V prvním případě 60 minus 30 je 30, kosinus 30 jenom se ze 3 lomeno 2, kladná hodnota, takže ten první údaj bude určitě kladný.
bude větší jak 0. Ale co bude u toho druhého, když tady máme 60, 60 plus 30 je 90 a kosinus 90 je 0, tak v druhém případě ta výchylka P2 se bude rovnat 0. Takže v případě, když my budeme mít takovou zátěž, kde bude fázový posun 60 stupňů, tak jeden wattmetr nám bude něco ukazovat, nějakou výchylku, a druhý wattmetr bude ukazovat 0. Přesto, i když tam teče proud, přesto i když je tam napětí. Proto samozřejmě, když máme analogový přístroje, musíme tam zapojit ampermetr a voltmetr, aby jsme tam zbytečně nepřipínali rozsahy, protože bychom ten přístroj mohli zničit. Takže podle toho vlastně musíme na to dát pozor. Budeme pokračovat dál. Samozřejmě může mít nějaký obvod, kde ten účinník může být horší. Takže řekněme, když jsme měli fáze posun φ se rovná 73 stupňů. Kosinus 73 stupňů je přibližně 0,3. Tak v tom případě, když to bude 73 stupňů, 73 minus 30 stupňů je nějakých 43 stupňů, to bude určitě účinník, to bude kosinus 43 stupňů určitě kladná hodnota, takže P1 s čárkou je větší jak 0, ale v druhém případě 73 plus 30 je 103 stupňů, už je to více jak 90, takže kosinus úhlu, který je větší jak 90 stupňů, už je záporná hodnota. Vyjde to asi přibližně kosinus 103 stupňů, asi minus 0,2, bych si řekl, tak typoval bych si. Takže ten údaj na tom druhém wattmetru bude menší jak 0. Bude menší jak 0. Bude za rok ta ručička. Takže co my musíme udělat? My musíme u toho wattmetru, pokud by se jednalo o analogový přístroj, přehodit začátek a konec, takže na to si musí dát pozor, pokud to bude digitální přístroj, bude nám tam ukazovat mínus. Pokračujeme dál. Co by se stalo, kdyby úhel φ se rovnal 90 stupňů? To znamená, kdybychom měli nějakou zátěž, která by byla čistě induktivní a fázový posun by tam byl 90 stupňů. Co se stane? Když sem dosadíme 90 stupňů, tak 90 stupňů minus 30 stupňů je 60 stupňů, kosinus 60 stupňů je 1/2. Takže první wattmetr P1 v čárku by nám ukazoval plus 1/2 U kráte I. U druhého wattmetru, když tam dosadíme 90 stupňů, 90 stupňů plus 30 stupňů je 120 stupňů, 120 stupňů, už ten kosinus 120 stupňů už bude záporný a kosinus 120 stupňů je minus 1/2. Takže druhý wattmetr P2 s čárkou by ukazoval, nakreslím červeně, minus 1/2 U kráte I. Takže tady vidíte, že v případě, když bude fáze posun 90 stupňů, tak obě dvě výchylky budou stejně velké, akorát budou mít rozdílné znamínko. Jo? To znamená, že tady ta výchylka bude ukazovat třeba plus 60 dílků, druhá minus 60 dílků, nebo kladnou hodnotu a zápornou hodnotu. Tady bych chtěl zdůraznit jednu věc, je potřeba dát pozor na znamenka. Pozor na znamenka. Pozor na znamenka. Znamenka u wattmetru. V případě, když máme digitální přístroj, tam je to jednoduchý, ten přístroj nám bude většinou ukazovat zápornou hodnotu. Pokud budeme používat analogový přístroj, který má stupnici od 0 do nějaké hodnoty maximální, takže v případě, když ten přístroj bude jakoby za roh, nebo bude mít zápornou výchylku, musíme ho přepolovat. Potom samozřejmě ty údaje na tom přístroji musíme brát se zápornou výchylkou. Takže my podle těch výchylek jsme schopni dopředu i odhadnout, jaký bude fázový posun v tom vodu, jaký bude účinní zátěže. V okamžiku, pokud obě dvě výchylky jsou kladné, tak se jedná o fázový posun od 0 do 60 stupňů. V okamžiku, když fázový posun bude 60 stupňů, to znamená, že účinník obvodu 0,5, potom jedna výchylka bude nulová a jedna výchylka bude kladná.
okamžiku, když máme stejné výchylky, ale jednu výchylku máme kladnou a druhou zápornou, tak je tam fáze posun 90 stupňů a samozřejmě činný výkon je nula. Takže tak asi vypadá Aaronovo zapojení. Na závěr bych chtěl ještě říct jednu věc. Podle čeho se to jmenuje Aaronovo zapojení, nebo proč se to jmenuje Aaronovo zapojení? Abych řekl pravdu, tak nevím. Hledal jsem to na internetu a nikde jsem to nemohl najít. Jedno z možných vysvětlení je to, že se to může jmenovat po německém vědci, který se jmenoval Aaron Hermann. Žil kolem roku 1845, se narodil do roku, umřel v roce 1913, žil v Německu, nebo narodil se teda jako, dřív to bylo Prusko, v dnešní době je to Polsko, ale pak se přestěhoval do Berlína a spolupracoval s Gustavem Kirchhoffem. Gustava Kirchhoffa známe, ten udělal slavné Kirchhoffovy zákony. Gustav Kirchhoff byl asi o 20 let starší, ale ten pan Aaron Hermann se zabýval měřením, takže je to možný, že on na to přišel. On byl židovského původu, proto to jméno Aaron. Aaron je starozákonní jméno. Aaron byl starozákonní prorok, bratr Mojžíše. Takže to je jedno z možných vysvětlení, ale nevím, jestli je to pravda. Děkuji za pozornost.